Jdeme na to, jdeme na to, jdeme. Na disco. Ne, dneska jsem strašně unavený teda. Taky se stává. Co abych si batnul nemá. To by bylo velice humorné. Já bych z toho brečel. Ráky možná. Možná hrál jasno, místo toho. A to mám zamanovaný teda. No nevím, jestli to piknu. Nevím. Je to na tobě. Co chceš rád, to si zahrál. V našich stopách půjde lahodná agonie. Kámo, jau. Já jsem úplně mrtvý teďka. Ale Samira taky jí se stranila, ne? Když cikán, tak Fakt? cikán. Ne? No po mě nejsou sestry, ale jako jsou stejně. Obě cikánky a jsou obě prostě na kryt. Zahrál. Co to dožujou, ale... Jako doslova. No možná za minutu, abych to No. správný kůk, no. To je jak překvapivé, že pořád dostáváme ty boty, že? No protože nikdo nehraje, kdo by chtěl hrát bot. Tak. Jak kdo se jako dobrovolně zbudí, jakože dneska si jdu zahrát bot, pojď to nejsme my idioti, že? Thanks. Máslo na chlebe! No, Cháper. no problém. Nebudu nic psát radši. Jediný co doufám je, že nenaintí. Je to Čech, a my jsme taky Češi, jasně, že to oba, to celý tým napídí, kámo. Hey, no way. No! A ta pálivá máska z mekáče actually je dobrá k smě. V našich stopách půjde lahodná agonie. Teď si tady jedu ve stylu. Jak chutnaly nugetky? Actually nebyl špatný. Těšil jsem se na ně tak dlouho, že ani nemohly být špatný. Chutnaly ty ve? Reálně chutnaly trochu jinak jak ty normální měso. Bombá se ty normální neměl extrémně dlouho, ale... Řekl bych, dal bych k tomu tak 7 z 10 byl dobrý jak svině. Yes. A ta omáčka je lepší. Damn. Ať už to začne, přisáme si to dožne ten frajer. Skočím z mostu. Oh shit, ne, actually ne, ne! Dobrý. Teď jsem trochu začal recitovat slova. To je jedině dobře. Ne! Tak ne. Nechci skočit z mostu. Zatím. Proti čemu hrajeme? Pytel koulí. Kladimír. Na mě není tak dobrý support, kámo. No, to by mohl být support div na naší straně právě, no. Ale... Ne, jsem zase strašný support poslední dobou. Nejseš, actually ne. Já se přesně divím, ale actually nejseš. V tom Clashi to byla jiná, ale... To je jedno. O Clashi se nebavíme. Tohle jsou normálky. Tady se tryhardí teprv. Ale bez prdele, když... Tady tyhle ta na mě je docela šílená. Ale triple fist bump. Wow. Čižian. To je kámo cikán. Jako... Já jsem si vždycky říkal, že ten red buff je takovej přičmoudlej trochu. Což je trochu vtipné, jdem tady přes riveru, protože ty jsi taky cikán. Ty vole, dneska necítím, že budu trefovat jakýkoliv hooky. Ale já jim vystakuju držky, čum na to.
To je můj stack, to je můj stack. Bum. Je dobře. Ještě, že mám ten item, viď, který vůbec nepoužívám. Ale možná hooknu. Level 2 all-in. Dobré, tak tohle možná nepojím úplně all-in, když jsou takhle. No, ba to bychom ještě mohli, oni vůbec nejsou taverky skoro. Já se tady... Nevadí. Já hej. Ale když netrpíš hůk, tak já jsem většinou zvyklý, že se pak nechodí, ale... Já vím, ale já jsem jiný. Dobrý, ale neumřeš tam, ne? Dobrý. Jo. V pohodě. To je ninja. Dobré, tak to naflashuji. To jsi měl hodit na sebe. Ať si vole, já jsem to myslel, kámo. Dobré, já jsem nejhorší hráč trash na této planetě, kámo, já to hážu za sebe. Pohodě. Ne, takhle, zase to ber tak, že kdyby to dávalo damage, No. tak jim dám damage nějakou. Jo. Jak by byl dobrý, kdyby byl podfíděný jak úchel. Já to jsem... Zabiješ to, já jsem na to nechtěl dát ignite, že to zajebeš, ne? No, to je vždycky lepší to sekvidnout asi, no. Hlavně, no, ne, nebudu vám mluvit, pak budu zase na Já samém, nevím, já nechci to, ne, já jsem nebudu nějak brát ty kille, já mám trochu už trauma. To je v pohodě, jako já nikdy neoču, protože já sám jsem takový úchel, který to... Ale to byla moje chyba, na 100%. OK, no. A ty vole, já jsem taky kripl, kámo. Mich badeš, oh. Bo až jsem přijde ten čin, tak rozhodně nefajtím, protože jako mám polovinu many. Já ji hodím na druhou stranu. Já fakt intím, ale... Nevadí. Ale mě se nestresovat. Nestresuju se, ale jsem trochu vystrašený. To mě, ne, není. Řeknu to tak, pokud to hůchneš, tak to po mě furt zabijem. Tak to je jasný, a co chce furt pomáhat, tak já mu jdu pomoct, no. No, on jde jen, ale můžeš hodit lanternu, abych tam... Tady jde o to, jestli něco huknu. Yes. Ve stylu. Nemám lanternu, sorry. Poje, to se vyplatilo, to měl shutdown, že jo, ale... Máme 2 asisty na tom ještě. Klidu, ve stylu to ber. A je v píči. A co děláš? Taky se toho bojíš? A chápu, seš low, bracho. V klidu, ta popisem nepůjde. No, dobrý. Ta popisem. Dobrý. Hele. Já mám ghosta, to je úplně v pohodě. Teď jsem už trochu rozehranej, jo? První hra za trash, jo, dneska. Úplně v pohodě. A teda jako teď... Budu mít trochu rape tady. Já nevím, co tady plánuju, ale jako já se spod tower jako nehnu teď. A nemůžem, rozhodně nepůjdem fightit, ale chci dělat... Já se prostě teďka stakuju, Bejtím, v klidu, jako on je... Hej, mají advantage, takže... Rozhodně... Já jsem tak silný, ježiši. To si tak trochu naskočil, To jsem strašně pointil, ale nějak se mi to vyšlo, takže jako v pohodě, že? Si takhle vezmu... Bacha, nebych se... Jo, tak to jsem tě zabil, no. No... Ale zabil minion! Já ještě umřu. Ty vole. OK. A tak může ta taverka taky něco dělat, minže. Ne. Vypingovat naši taverku, reálně tu vypingovat naši taverku, kámo. Trochu to se bíjáme. Ale tohle, kámo, nebylo seběhnutý, chápeš? Já jsem mysnul, 2 Ečka jsem mysnul, no dobrý, no to je docela dost. To je jedno, 2 Ečka jsem mysnul. A to nám
To nás tak dojebalo, že nás prostě zamrdali pod taverku, kámo, úplně v klidu. Jo, a on je teda taky 5-1, no, jejda. Jo, já už fakt bych to... Jo, já jsem Já idiot, vím, ale prostě. tak když huknu tu na Já my, jsem se tak nechal. tu assassinate na Ne, idiot, to nemůžem prostě. Ale jo, musí trochu věřit. Nebo aspoň dokud nemáme R... Ty vole, já jsem idiot. Dokud nemáme RK, tak prostě... Už A však já už mám, Jarko. Já ne. A moje jak šlo dobrý, mě to healuje. Dá damage všem v tom. Ale to moje je lepší. Moje Rko dává zdi. Boom zeď, more. Taký zdi, přes který lidi procházejí. No. No, však. Já jdu pomoct jungler asi, mi. A tak to už, no. A počkej, tak, oni ví. Dobrý. No, aby to jako aby to vypadalo. Dobrý. Hezky. Už se jako, teďko ne, já to mám, oni mají strašný pouk. Pojdej, sorry, pojdej. V klidu? Já se musím trochu vyzývat na tu mapku, to je. Oni mají strašný pouk, takže já tam se to můžu bait pro XP. Já jsem nechtěl dávat ten up. Já říkám o cooldowny na všechny spele, jo. Já si myslím, že ji nevím. Já mám to zapomněl. Já jsem v hovnech? No, já tam udělám, já tam nic neudělám. Kámo, já neumím trefit své Ečko prostě. Pohodě. Ale dobrý, No, ale... jsem začínající hráč Trashe. Lidi, jsem začínající hráč Trashe. Já nemůžu za nic, co takhle hraju. A divím se, že tady ještě nerageuješ. Au. Jo, já jsem dneska trochu mrtvej na této. Fucking... Co mě to sere. 0,5 Trashe, jde. A Ale tak náš jungler teda ne, dobrý, on musí být taky na 3 linkách chudák. Ale možná si napíšu na konci hry Jungle Leaf. Snipe. Což vždycky píše na konci. Kam on tam je vždycky, on mi tam vždycky vleze někde u té taverky nějaký minion, který ho pak netrefí. Yes. Já mám hrozně těžký život. Yes. Ale podle mě, když to huknu a ultnu, tak to zajebem. Au. Pěkně se mu nalez do toho nastakovaného autoataku, nebo jak se tomu říká, do toho. No taky, že mi Hypercharge. pěkně ubral 200 životů, kámo. Hey, damn in, tohle je actual killable, jak Proč se se mi mě. dala ultimátka? Nech mi to. Ne! Jsi špatnej. Poje. Já jsem zase nevěděl, vole, přesně toho se bojím, kámo, kurva. Yes, úplně poje, já jsem to nechtěl to říct, to. Já jsem viděl tu na mě flashující, kámo, dávající kvéčko, kámo, a ten Jin flashující do pryč. Sorry, bro. Úplně v pohodě. Počkej. Dokud máme shutdown, tak v pohodě. Doufám, že si aspoň budeš mít nějaký item už, ne? Takže ty máš víc goldu než já. Ještě 200. Podle mě. To je super. Ještě 200 goldů a... Já jdu pryč, já nemám manu. Takhle jestli tam budou nějaký staky z těch 3 minionů, tak já tam budu muset jít, jako. No tady bude docela wave, jako, ale já to nechci riskovat. To mi dají jednu bubble, já to neumím vůbec dodržovat. Přesně, to teď udělali, vole. Ne, kámo, ten Jin prostě stojí na místě, kámo. AD carry, Jako... který stojí na místě místo toho, aby se třeba pohl aspoň sem, abych mohl trefit ten hook a mít ze sebe dobrý pocit. Ne. On prostě bude stát na místě auto atakovat. Tohle jsme to tak seběli, že jako on už jako nepotřebuje nic dělat. No, já jsem trochu teda brain dead, já to nabíhám, vole, do křivíček. Nevá, příští hra bude určitě lepší. Bude. Prostě mať bude. Ne, to bude určitě lepší, já už budu trochu rozehraný, vole, už to mám v té ruce. To asi nezajebem, co? Gragis. Já tam nejsem. To mám fucking ghost, ne? Top main. Já mám takový privilege teď, Pojď, ježiš, tak to jsem nečekal. Tak to nehouknu. A tak aspoň, no, jako nejsem expert, ale hraje lehce FF.
No, lehce cashby. Ach jo. No dobrý, příští hra, bro. To je hodně takový nenápadný FF, jo. No, my nemáme žanglera, no, takže... I přes tak nemáme žanglera. Hej, já jsem... Kámo, můžu se dostat do toho teamfightu, vy kurvy? Hej, to máš, ne? Yes. Let's go. Máme kill. Co? 3 killy botlinka. Moc? Hej, ale dobře jsme. Dobré, ale náš jungler taky docela inti, já tam fightím 1v2 a on tam hantí prostě Zoe. 2 free killy, kámo. Ale ne, on prostě jde po Zoe. To je prosím. Každý mluví respektuju, respektuju. Má docela base. Yeah, I'm Zoe OTP player. Ahoj Zoe OTP hráči, dáš Rko? Erkni. Co dělá Rko, jej? To, že dělá ten portál. Portál? Profi, aby nedostal ten first hit, myslím. Hej, actually... A ona teď Erkne do píči, že? Nice. To už bych začal tak jako lehce rageovat. To je chytrý, ne? Takhle se backovat vidím, ježiš. Jo, kámo. Oni neví, ne... Oni o mě neví, Hodně štěstí. Ty máš ty, ne? Ne, ty máš armor boty, tak to nevím. Já stavím vždycky armor boty. Jo, to je dobře. Ne, to je dobře. Tak tady mají hodně ADček. Ale já na support většinou chodím roaming boty, že? Ale... Já vím, ale já neumím roamovat. Tady budu chodit s tím Gragem. Actually, 20 farem pozadu furt. Zabije to? Oh. Neví. Nevím, proč přijeme, že ta popě z nějakého důvodu trochu nasraná. Proč asi? Čím to bude? Už ale jako, běh nejde. Kamor se opakuje. Dobrý pokus od žena, jo. Tak ty nejdeš někam, baby. Actually. Tak. Jsem připravený na tebe, baby. Pojď sem, lásko. I hate cotton people. Popě docela zabázný. Relatable. Tyhle taky bych se naflashoval, kdybych ho měl. Já vůbec, jako ta báze se jim tam docela rozpadá. Ne, nedajvem, buggy. Ne? Tak No. jo, já jsem pochopil ty mixed signals trochu. Jsem to blbě pochopil. V pohodě. Já jsem plevel tady tyhle hry. Já jsem kámo. Nebudu. Jde ti tam popy, zdrhej. Popy taky, jo. Je. Kámo, já jsem 1v1 toho. Že ne, já jsem vyšel insane, nebo spíš do insane postav, ale... Ne, jsi insane. Hej, dopich. Já jsem hnusně OPčem.
To schválně pokusí se jen zase vyžrat Drag. No, jediný způsob, jak to zjistit. Kámo, jo. 15 lifesteal, kámo. Jediný lifesteal item ani ne mytika. No mytika, ale legendárka. Já bylo řečeno, že nemá říkat prostý slovíčko od mé maminky. To jo. To rozhodně nečekala. Ty nejdeš nikam, baby. Jsem právě chytil orgasmus rychleji. Nice. Oh yeah. Insane flash pro kille. Děkuju, já se rychle backnu pro item. A domů zase. Nebo také ne. GG. Sigma wins.